Jouví je označením neznámého druhu dvounohého primáta, který se údajně vyskytuje v Austrálii. Neověřená svědectví o pozorování tohoto živočicha pocházejí především z vnitrozemních výchozích států Austrálie. Protože jeho existence nebyla dosud prokázána, řadí se mezi záhadné člověku blízké tvory, jako je Yeti nebo Bigfoot. Svým vzhledem je z primátu nejbližší gorile. Podle popisu je to chlupatý tvor s oblou hlavou bez krku, vysoký asi 1,5 metru, pohybující se nejčastěji po zadních končetinách a celý pokrytý dlouhou hnědou srstí. Připomíná křížence mezi opicí a člověkem. Zde, na této mapě, by se měl údajně nacházet Jouví. Častokrát se o Jouvímu psalo v novinách a byly na něj pořádané výpravné expedice, ale vždy byly expedice bez výsledku. Podle některých lidí patří Jouví k vyhynulému druhu lidoopa, ale zatím tyto informace nejsou nijak potvrzeny. Většinou byl Jouví spatřen v odlehlých horských či zalesněných oblastí. Má velké špičáky a požírá všechno, co najde, včetně lidí. A nyní posuďte, zda tyto videa jsou pravdivá, na které se za okamžik podíváme. Too dark to be a kangaroo. Too dark to be a kangaroo.
Líbilo se vám video? Pokud ano, dejte palec nahoru, nebo popřípadě odběr pro další díly. Děkuji.